你们离得近吗？离得近吗？Tak krásné sobotní odpoledne, počasí nám přeje, tak jako už skoro každý rok, jenom jednou se to nepodařilo. Já vás tady vítám jménem všech organizátorů Mezinárodního pěveckého festivalu sboru Echo. Chodá se za finanční podpory města Hodonín a Jihomoravského kraje. Sbory, které se vám dneska představí, jsou tři. Ačkoliv se mnohem liší, jsou z různých zemí, mluví různými jazyky, jejich různý počet, jsou různého věku, tak je základní věc, která je spojuje. A to je kvalitní hudební projev a následně velké úspěchy nejen na národních, ale také mezinárodních soutěžích. Ze slovenského Trenčína k nám dorazil zpěvácký sbor slovenských učitelů, který vystupuje pod vedením docenta Štefana Sedlického. Je to sbor s opravdu dlouhou historií, protože založen byl v roce 1921 a kdo umí rychle počítat, tak ví, že v loni oslavili 95. výročí. Pak je na pódiu vystřídá smíšený pěvecký sbor Orfej, který působí v Praze pod vedením pana Jana Švejkovského a v loni oslavil 15 let své existence. No a nejdelší cestu k nám vážil italský sbor Ecos Vocal Ensemble, nebo Ensemble. V jeho čele stojí maestro Massimo Pizzirani. Am I right? Pizzirani, welcome! Maestro Massimo Pizzirani! A vystoupení tohoto sboru bývají zpestřena různými choreografiemi, tak já doufám, že nás i dneska překvapí. Ale teď už přivítejme na pódiu smíšený pěvecký sbor z Trenčína. Příjemný poslech. Pardon, není smíšený, já odcházím a je to jenom mužský pěvecký sbor. Na Králové holi, to byla skladba, která právě dozněla.
Dalšou v poradí nášho vystoupení je skladba slovenská, slovenská ľudová úprava slovenské ľudové písně Sobotinka ide. Príhodná na dnešné popoludne. Sobotinka ide. Celoslovenské národné učiteľské zborové teleso, teda sme všetci zo celého Slovenska, nie sme len Trenčína, Trenčianskych Teplíc. Tu dnes v Hodonine sme sa stretli, aby sme spolu účinkovali na podujatí ECHO. Za ten čas, čo fungujeme, to je 96 rokov, prepáčte, ja som učiteľ matematiky. Sme precestovali prakticky celú Európu, boli sme v Kanade, v Spojených štátoch amerických, v Japonsku a čo sa týka našich úspechov, chcem sa pochváliť jedným. A síce v roku 2014 sme zo 475 zborov sveta, zo 75 krajín Európy a sveta vôbec, medzi 40 tisíc spevákmi získali v lotyšskej Rige na olympiáde zborového spievania zlatú medailu. Bol to spevá
Kamarádský zbor slovenských učitelů. Už to nie je len učitelů, už jsme aj jiné profesie, ale mezi svojimi, v našich radoch máme tých, ktorí sa podielali aj na našom koncerte po stránke nielen speváckej, ale aj kompozičnej. Skladba, ktorá práve doznela, je skladba nášho člena, prodekana hudobnej fakulty Akadémie umení Banskej Bystrici Petra Špiláka, ktorý tu bohužiaľ nie je. A nasledujúca skladba, ktorou je úprava slovenskej ľudovej piesne A ja som Zoravý Zebnár, je od nášho člena, nášho vicedirigenta, profesora konzervatória v Žiline, pána Tomáša Vrškového. Potom vám ho predstavím. Takže A ja som Zoravý Zebnár. Takže z tohoto Zorali Rusíny a z tohto kraja zaznie teraz ľudová pieseň v interpretácii nášho solistu, pána Tona Relovského a náš. Hop, cuk, cuk.
Skúria na dolině a můj, keď má svadné cíce, na sobě go sanuj. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Skúria pojade, a movač nebede, svadné go dzivcenca, sanovač nebede. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Obieco mne Franius, červoný kapielus, i stucne do niego, zebambala jego. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Nevce ja Franiusa, ani kapielusa, ty stucne do niego, zebambala jego. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Ženil bym šest kozu, keby role miała, koze bym zarezol, rola by zostala. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. Hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, hop, cup, cup, traj, laj, laj, muzika graj. A graj, a ži. Svadobné upravil Jiří Teml. My vám zaspěváme z toho cyklu, alebo z této cyklu zostaví skladbu Alebo, alebo. Alebo, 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 alebo ma zamykáte, alebo, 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 alebo ma zamykáte, alebo ma zamykáte, alebo, alebo, alebo. Alebo ma zamykajte, alebo ma zamykajte, alebo ma zamúždajte, alebo ma zamúždajte, zamúždajte, zamúždajte. Lebo ja mám vám zobrazná, to je jedna mužnú pravda. Lebo ja mám vám zobrazná, to je jedna mužná mužnú pravda. Siedce si ma vlčky, siedce, uva moja milá nechce. Utrite si vlčky zuby, uva moja milá ľubí, milá. Docent Štefan Sedlický.
tancuj, tancuj, vyhrůza. Vám zaspíváme skladbu od Orlanda de Lassa Matona Mia Cara. Představujte si Landsknechta v cizí zemi, Itálii, německý Landsknecht, jak se dvoří krásné dámě. Pěkný zážitek. Tady miniatura. Matona mia cara, mi povere canzo. Matona mia cara, mi povere canzo. Canta
Konopka lekáče, kača, kača pohleda mou. Konopka lekáče, kača, kača pohleda mou. Větím porta pekáče, kráse komero. Oh,
připravili úpravu plzeňské lidové Nespůjte mládenci pod oka. Je to stará píseň od Eddieho Kosta, kterou upravil René Hinkwood.
And so it goes, Billy Joel. Thank you.
protože další skladbu není třeba ani představovat, ale pro jistotu. Kumbaya. I want to meet my mother. I want to meet my mother. I want to
You understand the English? Yeah. Yes. I don't speak English. thank you very much to have called our choir in Hodonin. We make some song, international song, Italian and international song of pop music, and are a part of a bigger show that we represent. Our choir is Echoes Vocal Ensemble of Vignola, Italy. Thank you. Thank you.
avevo il barzelletta di un qualche cervellino uscito in fretta. Un cane, un gatto, un cucco e un chiù fan contrappunto a mente sopra un basso. Oh,
mercy, touch my heart by you. There isn't an ocean to thee, a mountain so high can keep me away, away from his love. I love him, I love him, I love him, and where he goes I follow, I follow. Last song. Thank you very much, and I hope we are happy to see hear our music. Thank you. Thank you very much. Lord, I want.
si dnešní odpolední koncert užili stejně jako já. S prvním vystoupením zazněly z pódia krásné, zdravé, mužské, ještě jednou opakuji, mužské hlasy. Při druhém vystoupení nás fantazie přenesla do Itálie, do krčmy, dokonce i do tramské osady. A doufám, že jste všichni ocenili speciálně zařazený efekt padajícího listí. A třetí vystoupení, to prostě na pódium vtrhla krása, mládí, hravost a čirá radost ze zpěvu. Pokud se vám to všechno líbilo, tak bych si vás dovolila pozvat i na večerní přehlídku sboru, která začíná v 7 hodin v sále Evropa. Kromě třech sborů, které vystoupily teď odpoledne, máte příležitost vyposlechnout si i hodonínský smíšený sbor. A kdyby to bylo ještě málo, tak tyto tři sbory, které vystupovaly dneska, zítra doprovodí mši v kostele svatého Vavřince v Hodoníně v 9 hodin 15 minut. Doufám, že toto naše setkání není poslední a těším se na vás někdy příště, možná zrovna za 2 roky na našem mezinárodním festivalu sboru Echo. Nashledanou!